ničivá. Teď už vím, proč se gejši moc nesmíjí, protože hele. Dneska jsem se nechala navlézt do kimona, nejsem gejša, jsem Majko. A celá ta příprava trvala asi půl hodiny. Navlíkli mě do několika vrstev ručníků. Tady pod tím mám asi 7 různých ručníků, které jsou obmotaný kolem mě a připoutaný různými provázky. Na zimu super, ale v létě si to teda nedokážu vůbec představit. Co se týče vlasů, tak to je jednoduchý, to je vlastně vyřešený jednoduchou parukou. No a pak mám ještě velmi chytrou udělávku. Myslím si, že by měla velký úspěch v Čechách, protože tam jsou hodně oblíbené ponožky v sandálech, tak to jsou ponožky do flip-flopu. A teď vám ukážu tradiční japonský tanec.